Ahoj, zdravím z temného, po nočních deštích, luxusně podmáčeného a místy z trochu strašidelného lesa, kde jsem se vydal tady testovat Deviate Claymore, který ale neuvidíte, protože je tma. Ale co tady taky jsem chtěl vyzkoušet, je světlo Gemini Titan 4000, z kterého takhle taky moc neuvidíte, ale účel je vyzkoušet si to v praxi. Drobná ukázka, mám tady dálkový ovladač. Můžu takhle přepínat. Takhle máme 100% výkonu, 10%, 50% a zase 100. A druhý tlačítko je přepínání na, řekněme, potkávací světla. A když to vypnu, tak mám zase naopak tím druhým tlačítkem takovýhle signální dálkový. 10%, 50%, 100%. Ještě je tady drobný displej. Ukazuje hodnotu výkonu světla a zároveň výdrž. Teď 19 hodin na 10%. 4 hodiny na 50%, 2 hodiny při 100%, a to už chvíli jedu a svítím. Tak dobrý, jdem to zkusit v praxi. Tak jo, pojďme zjistit v terénu, jak to bude. Jestli tam bude 100%. Ach, jde. Máme to ještě druhý světlo na hlavu. To bylo dokonalý, ale vidět je krásně. 10%, vidím prd. 50 by šlo. Těch 100% ten skok tam není ještě tak velký, ale svítí to hovacky. Tak jako tak. No nic. A když se to tady před necelou hodinkou zasvětla, bylo to trošku jistější. Je to docela scary a creepy. A s těma stínama to vtipný. Skoky si necháme na jindy. Posvítit si do nebe a pak nevidět, kam člověk přistává. To úplně nestojí. Aha, tyko. Tyhle srandy. Nevidím, kam jedu, nebo jenom trochu. Jo, kdyby to tady člověk neznal, ty se asi bál. Taky se bojím. Po 10 je fajn, na rozumný nějaký přesuny. Těch 100%. Je to znát, no. Jdeme full power. A nějak se trefit auto a nezabít se. A já s tímhle vynecháme. A jako praktická ukázka stačí, ne? Tak zase příště, čau. Tak je jedna fajn vlastnost. Světlo, když takhle svítí na plný výkon, tak se slušně zahřívá. Za jízdy se teda stačí ochladit, ale každopádně, když je vám zima na ruce,
Tak už jenom tím světýlkem si je krásně ohřejete. Juhu. Epecka, úplný solárko.